Video Máchal nabízí digitalizaci videokazet VHS, VHS-C, SVHS-C, Video 8, HI 8, Digital 8, DV a Mini DV, a to na DVD disk a USB flash disk, a to pro uchování vašich vzpomínek. Nad postřehy občanů. Milí přátelé, uplynul další týden tady u nás v Mlesku a já vás můžu přivítat u pořadu Nad postřehy občanů. My ho vysíláme už skoro 3 roky. Říkám si, až dáte najevo, že už ho nechcete, tak se zařídíme. Zatím jste to najevo nedali, takže my poctivě natáčíme každý týden. Dneska mě trošku mrzí 2 věci. Za prvé jsem nestačili vyměnit kytičku na stole, uděláme to příště, aby když natáčíme v kanceláři, aby tady byla aspoň nějaká změna. A tou druhou změnou je fakt, že dnes budeme ochuzeni o hosta. Ale přiznám se vám, ono to tak lehké není natáčet s hostem, připravit to a tak dále. Takže dneska to bude takový odpočinkový díl. Myslím si, co milské kalendárium. Před 51 lety, přesně 11. března, se hráli milejší hokejisté první utkání kvalifikace od tehdejší první ligu, to znamená nejvyšší soutěž v hokeji. Svítkovice mi prohráli 2-7, do ligy nepostoupili, ale byla to nádherná doba, kdy se tady začala hrát hokej na nově vytvořeném, vybudovaném zimním stadionu. A budeme moc rádi, když ty dnešní hokejisté na tu dobu aspoň částečně navážou. Zatím to mají rozjeté dobře. Jsou návštěvy, které máme rádi, a jsou návštěvy nevítané. Stalo se tak před 85 lety, když 15. března roku 1939, když začal protektorát Čech i Morava, za sněhové plískanice, jak se píše, přijeli na autech a motocyklech Němci, německá armáda, Wehrmacht, aby obsadili Milevsko. Tak to jsou ty návštěvy, o které nestojíme. Ta vítaná přišla 17. března roku 1273, kdy do Milevska zavítal král Přemysl Otakar II. Asi byl uvítán, už je to ale 751 let, na to se nikdo nepamatuje. On byl na Zbraslavi, na Zvíkovi a pak také v Milevsku. 5 let předtím, než potom umřel. No a 17. března roku 1327 se v takzvaném privilegiu tehdejší král Jan Lucemburský zmínil píseckým měšťanům o Milevsku jako o městu. Takže my už 697 let jsme městem. Jsem přesvědčen o tom, že tomu tak bude dalších aspoň 600 let. Tak to bylo milské kalendárium. Pojďme k tomu, co se událo ten minulý týden. My měli 2 důležité schůzky. Obě dvě se týkaly naší skládky, kterou jsme se rozhodli, že rozšíříme. Ale než jsme k tomu rozhodnutí dospěli, muselo dojít zaprvé k odborným schůzkám, aby nám někdo řekl, ano, je to správné. My tu skládku bychom měli rozšířit o 70 000 metrů kubických prostoru, kam se dá uložit směsný nebo nějaký jiný odpad. Ta první schůzka se udála na Saženově, v Saženově ulici na Radnici, kde jsme se zase radce setkali s pány projektanty, kteří vyprojektovali skutečně projekt přesně, jak to má být postaveno. Byli to naši kolegové, také ředitel služeb pan Lukeš, abychom si to probrali. A v zápětí se potom v zasedací síni na Radnici ve městě, která je na sociálním odboru, takže tam je i dětský koutek, vidíte takové ty obrázky, různé doplňky, setkali s panem Smržem, to je odborník na slovo vzatý právě přes všechny technické stránky těch skládek, ale také přes ekonomiku, protože my nejenže musíme tu skládku rozšířit, ale také musíme koupit takzvaný kompaktor. To je ten obrovský několik desítek tun vážící stroj, který tam hutní ten materiál. Na to jsme takzvaně dojeli, protože skládka není plná na počet tun, ale na výšku. To je ten problém. No a také se bude muset koupit nový popelářský vůz. Takže oni ty náklady budou 40 milionů a s tím se asi moc nehne. Ale to setkání bylo velmi důležité k tomu, abychom měli jasný názor a náhled, jak to se skládkou bude.
Ve středu 6. března se bez účasti veřejnosti, jak je tomu zvykem, chodí tam pan Husa. To je náš největší fanoušek, já jsem mu tam taky musel poděkovat. Jediný občan v Hledišti, konal zastupitelstvo v Domě kultury. Já bych tady zmínil dva body. My už před tím zastupitelstvem jsme se setkali s panem místostarostou Hrejkovic, panem Halířem, abychom se přesvědčili o tom, co Hrejkovice dělají, když už tam spravujeme kamerový systém, který tam provádí takzvané úsekové měření, co tam provádějí z hlediska bezpečnosti. Protože nejenom je tam, nejenom silnice, ale chodníky a tak dále. Oni zase v loňském roce, ještě se chystají nějaké úpravy, tam pro tu bezpečnost lecos udělali. A my v zastupitelstvu jsme měli úkol schválit jim jejich žádost o 250 tisíc podpory na zvýšení bezpečnosti provozu v Hrejkovicích. Nakonec jsme neschválili 250, ale na návrh rady to bylo 200 tisíc. Doufám, bylo to jednomyslně přijato a doufám, že Hrejkovici budou mít radost. Ten druhý bod byl tak trošku smutný, ale nedá se nic dělat. Po zhruba 15 letech tady rozhodnutím zastupitelů končí městský kamerový dohlížecí systém, který fungoval v kancelářích v prvním patře naší spořitelny na náměstí. A jsou dva důvody. Proč jej rušíme, nebo tuto organizační složku města rušíme a dáváme ji pod městskou policii. Za prvé je to důvod provozní, protože doba se mění, technologie se vylepšují. My potřebujeme to město vybavit zase ještě lepší techniku, než je tady k dispozici. A ten druhý důvod je ekonomický. My tímto krokem ušetříme zhruba 22 miliony korun ročně. To se nedá nic dělat, už jsme o tom uvažovali před lety. Teď přijela firma, která nám udělala audit činnosti kamerového systému. Samozřejmě, že důležité je, kdo taky v městské policii sedí, takže na místě velitele sedí pan Václav Barda, to je pro mě důvěryhodná osoba, které můžeme svěřit to propojení. Takže od 1.6. tohoto roku bude zrušen městský kamerový systém a bude spojen do městské policie, která by měla tuto službu perfektně odvádět. Má to své výhody, nevýhody. Výhody jsem řekl, také to má nevýhodu, že my jsme po celou tu dobu prováděli vlastně hlídání soukromých objektů, jejich několik desítek. My jsme z toho měli zhruba 390 tisíc ročně, to padne, ale nedá se nic dělat. Bylo to tak trošičku na hraně zákona, tyto tím byly vyřešené. Měli bychom časem přijmout ještě jednoho strážníka, ale jak jsem už řekl, celkově by to mělo fungovat na ještě lepší úrovni než doteď a ušetříme zhruba 22 milionů korun. Takže to se vám chtěl říct o zastupitelstvu a pojďme dál. Z kraje minulého týdne, přesně 4. března v pondělí, se začalo frézovat v ulici Sokolovské, frézovat asfalt. Tím pádem byla zahájena druhá etapa oprav sítí a kanalizací v této ulici. Víme všichni, že nás nečeká nic jednoduchého. Na druhé straně jsme to tady leta chtěli, tak to teď máme. A musíme to zvládnout. Dobré zprávy. Ve spodní části ulice už se budují obrubníky, už jsou tam palety s dlažbou a obrubami, tak tam to funguje dobře. Slyšel jsem nějaké řeči, nebo jsem četl na Facebooku nějaké odborné názory, jak to, že první etapa a druhá etapa, když první etapa ještě není ukončena. My jsme neřekli, že první etapa znamená, že to uděláme úplně celý, vyasfaltujeme, otevřeme, takhle to úplně nebylo myšleno. Našel se skalnatý povrch, přišla trošku dřív zima, jsou důvody, proč to udělalo takhle. Ale chci vám říct a využívám toho, že podle statistik starostové mají největší důvěru ze všech politických institucí, 67%. Nevím jak v Milevsku, ale musím věřit tomu, že aspoň takovéhle procento tady ty důvěry prostě u vás mám. Tak vám to říkám jasně. Já osobně jsem se snažil, aby to bylo etapizováno. Jel jsem do Budějovic na Jihočeský vodárenský svaz, kde jsem prosil, aby i ti vodaři, kteří tam mění trubky tlakového potrubí, to zkusili udělat etapovitě, to se povedlo. Takže přes celou zimu byla otevřena křižovatka, ta veliká, Jarlochova, Čeňka Holase, Sokolovská, ale teď už se to zavírá a nebude to legrace. Druhá věc je, dávejte pozor na značky, na dopravní značky, protože dneska je obousměrněna Sokolovská ulice v té části, kam se může jet. A když vyjíždíte nahoru, tak na Husově náměstí vás to neposílá doleva na náměstí, ale jenom doprava směrem ven z města ke kruhovému objezdu. Tak to je první věc. Pak tam je druhá věc, že se obousměrnila i ulice Jarlochova, takže už od toho kruhového objezdu ve městě můžete oběma směry, ale zase dojdete jenom k Humanice, k té zavřené křižovatce.
Každý týden vás tady budeme informovat, sledujte také webové stránky města, Facebook, naší aplikaci Munipolis, kde se vším, co se děje, budete co nejlépe a nejčastěji informováni. Kdo jste navštívil radnici na náměstí minulý týden, možná jste byl překvapen nebo omezen určitým ruchem v chodbě, tam, kde jsou kanceláře pro občanské průkazy a pasy. Máte pravdu, ten ruch tam byl kvůli vám, kvůli našim klientům, našim zákazníkům, občanům, protože se v těch kancelářích, kde, kam si chodíte pro občanky nebo pro pasy, instalovala klimatizace, abyste v letních měsících, kdy tam je nedýchatelno, tam měli přece jenom trošku příjemnější prostředí. Tak to je dobrá zpráva nejen pro vás, ale samozřejmě i pro naše děvčata, které v té kanceláři tráví celé dny. Řada z vás se ptá, jak to vypadá teď v tom našem podnikatelském parku Milevsko. Odpověď. Akont si postavil, tam to je zřejmé, tak to je v pořádku. Vedle něj už vidíte kontury další stavby firmy pana Dolejšího, takže to probíhá také v pořádku. Máme tam pak část volných pozemků, asi 3,5 tisíce metrů čtverečních, ty jsou vedle té nově rodící se továrničky nebo haly. Ty nabízíme, máme na to zájemce, vyhodnotíme to a pod nimi je potom zhruba 0,5 hektaru prodaných pozemků firmě HPC Research, která by tam v nejbližší době, to znamená skutečně v nejbližších týdnech, jak to dovolí počasí, měla začít stavět, mnozí už to víte, výrobní halu na kompozitní plynové lahve. A ta hala by měla mít 90 metrů, měly by tam zaměstnat desítky lidí, všechno je na dobré cestě, dokonce by to měli letos postavit. Tak se máme na co těšit. Kromě toho tam máme ještě jiné pozemky, které se teď snažíme nejenom zcelit, ale také si rozmyslet, komu je nabídnout, co s nimi a v jakém režimu bychom to celé měli provozovat. Tak tolik odpověď na vaši otázku týkající se podnikatelského parku Milevsko. O víkendu, to znamená od pátku 8. do neděle 10. března, byl náš Dům kultury v plné permanenci. 8. se tam konal 28. ročník známé a úspěšné ankety Sportovec roku, kterou pořádají Milevské noviny, druhým rokem také město Milevsko a Dům kultury. Bylo to vynikající. Krásný večer, dobře moderovaný, s dobrým hudebním doprovodem, kterému udělal takovou korunku nebo takový punc mu dodal pan hejtman, který osobně přijel. Sám jsem se divil, protože těch akcí podobných je v kraji celá řada. Dal přednost Milevsku, moc si to vážíme. Bylo to vtipné, pěkné a úspěšné setkání. Kdo vyhrál? Pavla Molíková obhájila titul nejlepší sportovkyně roku, takže jí gratulujeme. Já jenom se těším, že to je atletka, takže teď mají nový ovál a od jara tam mohou začít trénovat, takže ty výsledky by se mohly snad ještě zlepšit. Tak se moc těšíme a rád bych poděkoval všem, kteří se o průběh toho úspěšného večera zasloužili. Když tady hovořím o plné permanenci Domu kultury o víkendu, tak bych to měl taky dokázat. V neděli hned ráno se na hlavním sále konala členská schůze Rybářského svazu, takže tam se sešli milevští rybáři. Odpoledne se v loutkovém sále hrála krásná loutková pohádka, no a ve večerních hodinách zase na hlavním sále se hrálo divadlo. Kaktusový květ, tahle ta krásná hra se skvělým obsazením přilákala řadu lidí, takže si myslím, že ten Dům kultury skutečně nám dělá radost. Ještě mám pro vás jednu pozvánku. Od pátku 15. března se rozehrává finále krajské hokejové ligy mezi Milevskem a Hlubokou. Tak se přijďte podívat, myslím, že to bude skutečně stát za to. 9. března v sobotu jste možná sledovali v televizi Českého lva. Uváděl ho Marek Eben. Moc se mi líbil konec, kdy on přeje českému filmu dobrou perspektivu a hlavně, aby se natáčelo a říká tam, co řekl Galileo Galilei a přece se točí. Já doufám, že to platilo i o našem pořadu, protože my za týden budeme zase točit. Těšíme se na vás, na všechny, na viděnou. Bylo to v úterý 5. března, kdy Senior klub ZVVZ pořádal v Domě kultury tradiční setkání jubilantů. Oslavence přivítal inženýr Jiří Lesák. Já vás všechny vítám na našem tradičním setkání jubilantů. Letos máme takovou trošku neobvyklou událost, tak bych ještě úvodem vám chtěl představit nového předsedu našeho výboru Senior klubu, protože, jak už jste asi slyšeli, nebo pokud jste nebyli na naší schůzi, že já už jsem letos nekandidoval, takže předal jsem funkci a péči o náš klub panu
kolegovi, který se toho teďka ujme. Já moc krát děkuju, asi mě většina z vás zná, jmenuji se Václav Pavlečka a vím, že to bude těžký úkol po panu Lesákovi převzít tenhle ten úkol, ale budeme se s celým výborem snažit, aby jsme tu činnost zachovali a aby jsme pro vás připravili co nejpestřejší program a aby jsme si to všichni co nejlépe užívali. No, vážení přátelé, protože oni mě jmenovali prezidentem senior klubu a pověřili mě, abych dneska při této naší slavnostní příležitosti pronesl zdravici. Proč je to obzvlášť letos výjimečné? Protože ještě nikdy v celé historii našeho klubu, která se píše od roku 2001, to znamená 23 let, tak za celou dobu jsme neměli příležitost, abychom pogratulovali našim významným jubilantům tak jako letos. Tak dřív, než se ujmeme nebo než budeme gratulovat, tak bych pogratuloval vám všem, poděkoval bych vám za to, že jste přišli a přeju vám všem, abyste měli hodně zdraví, abyste byli spokojení, abyste si užívali a abyste se dočkali takového požehnaného, jak se dřív říkávalo, věku, jako naši dnešní nejstarší jubilanty, kterým popřejeme následně. Takže vám všem přeji všechno nejlepší, hodně zdraví. Tak na zdraví. Na zdraví. Tak, vážení přátelé, a protože, jak jsem říkal, dneska máme obzvlášť slavnostní den, tak mi dovolte, abych jménem vás všech popřál panu Klicmanovi, který se minulý měsíc dožil 100 let. Přeju vám všem, pane Klicman, tak hodně zdraví, přejeme. Takhle máte nějaký dárek od nás. Co s tím budu dělat? Vypijete nebo pozvete nějakou babičku a vypijete, připijete si. Druhým naším významným nejstarším členem je pan Jaroslav Čech, který se dožívá 95 let. Takže také mu blahopřeji. Taký malý dárek od nás, pane. Hodně zdraví vám přeji. Děkuji. A abychom nepřáli jenom mužům, i dvě ženy dneska mají významné životní jubileum, a sice 90. A je to paní Grilová, takže gratuluji. Ať se vám daří hodně dlouho ještě. A druhá dáma je paní Beková, také 90. Takže taky hodně zdraví vám přeji. A teď bych vám ještě rád řekl takový recept, proč oni se tak dožili. Jak pan Klicman, tak paní Grilová, tak paní Beková, abych tak řekl, každoročně navštěvují přírodu zimní a chodí přes La Manche pěšky. Naše akce, kterou pořádáme v lednu a v únoru, víte, že to je přejít nejméně 34 kilometrů, který měří La Manche. Pan Klicman každoročně přešel
paní Grilová i paní Beková letos, jak mám hlášeno, tak také přešli. Takže chcete-li se dožít dlouhého věku, choďte. Choďte, protože pro nás je to to nejzdravější, ten nejzdravější sport. Choďte co nejvíc do přírody a choďte co nejvíc kilometrů. Pan Klicman každý den chodíval, také vydržel chodit. Cvičil s námi ještě v Sokole loňský rok, čili v 99. ještě chodil do Sokola a cvičili jsme společně. Takže vážení, vezměme si z nich příklad. Všem vám to přeju, ať se vám takhle daří a ať takovéto mimořádně významné setkání jubilantů se nám může v brzké době ještě opakovat a opakovat mnohokrát. Žádné kafe nebude. Mrňousovi ukážeš cestu z lesa ven. Motal se a motal, až zabloudil. A proč jsi se vydal na zámek? Ztratila se královská dcera a pan král je moc smutný. Šla na procházku a už se nevrátila. Kašpádek a deštivý les, tak se jmenovala pohádka, kterou nastudoval loutkářský soubor při Domě kultury Milevsko. Námětu pohádky a režie se ujala Marie Polívková, hudbu nahrál Jan Cihlář. V lese stále prší, ztratila se v něm princezna. Kašpárek a Kubíček hledají mezi lesními strašidly princeznu. V lese ale jenom hejkal, divoženky, čerti, ale princezna tam není. Vše ale jako vždy dobře dopadne. Tak vám přece nevydají jen tak. Strašila a lidi to nejde dohromady. No, nekoukejte, já vám nepomůžu. Teď zalezu za pec, nic jsem neviděla, nic jsem neslyšela a s nikým se už nebavím. No. Já budu trosečník, ty budeš pátek můj, než chatrč postavím na Louíškovědu. Padla klapka a já texty zapomněl, teď na jevišti stojím a nevím, co jsem vlastně chtěl. Jen do klavíru mlátím jako šílený, teď vidím moře a mám pocit, že je zelený. Jaromír Karšpár alias Vstávej, muzikant a producent, kterého v průběhu večera ještě minimálně dvakrát uslyšíme. Dámy a pánové, krásný dobrý večer. Tak jsme se tady opět po roce sešli, ale tady ne po roce, protože Dům kultury byl ve velké rekonstrukci, takže se nacházíme vlastně v nových prostorách. Na již 28. ročníku ankety Sportovec Milevska. Všechny vás tu srdečně vítám, večerem vás bude provázet Simona Krajíčková z Rádia Faktor. Anketa je od samotného... Děkuju. Tahleta anketa je od samotného počátku pořádaná jihočeskými týdeníky. Od loňského roku je uskutečněna ve spolupráci s městem Milevskem a Domem kultury Milevsko. Do hlasování o nejlepšího sportovce Milevska se zapojují vámi oslovení respondenti z řad sportovních odborníků, novinářů a zástupců regionálních oddílů. No a nyní mi dovolte přivítat vzácné hosty, kteří dorazili na dnešní slavnostní večer. Mezi námi jsou senátor parlamentu České republiky, pan doktor Marek Slabý. Náměstek hejtmana Jihočeského kraje pro venkov, kulturu a památkovou péči, pan Pavel Hroch. Starosta města Milevska, pan Ivan Radosta.
Místostarostka města Milevska Markéta Honzíková. A jednatelé společnosti Jihočeské týdeníky, paní Libuše Kolářová a pan Marek Neumann. No a vítám mezi námi taky všechny nominované sportovce, jejich rodiče, přátelé a všechny příznivce sportu. Dámy a pánové, než ale přejdeme k prvnímu tanečnímu vystoupení, dovolte mi předtím pozvat na pódium ředitelku a vydavatelství Jihočeských týdeníků a zároveň zakladatelku ankety Sportovec Milevská paní Libuši Kolářovou. Dobrý večer, pojďme ještě takhle víc na světlo. To mám vypočítaný. Paní Kolářová, dobrý večer ještě jednou. Jak jsem říkala, že jste zakladatelkou této ankety, tak nám něco prozraďte o jejím vzniku, budeme rádi. Tak já myslím, že nejsem sama zakladatelkou této ankety. Určitě vždycky kolem toho byli lidé z Milevských novin a naši spolupracovníci. A je to už 28 let, takže já myslím, že už tady je druhá generace sportovců, které budeme oceňovat. No a my jsme tehdy měli ambici, že Milevsko kdysi bývalo okresní město, sportoviště má jako okresní město, tak jsme si říkali, že si zaslouží anketu svojí vlastní v okrese Písek. A tak to vzniklo, výborně. Tak moc děkujeme za informace. No a my se asi odebereme na to první taneční vystoupení. Takže nyní se vám představí moderní gymnastky Proaktiv Milevsko. Early morning, there's a message on my phone. It's my mother saying, darling, please come home. I fear the worst, how could you leave us all behind? There's so much to say, but there's so little time. So how do I say goodbye? Someone who's been with me for my whole damn life. You gave me my name and the color of your eyes. I see your face when I look at mine. So how do I say goodbye? When I couldn't, you always saw the best in me. But I'm scared of what life without you's like. And I saw the way she looked into your eyes. And I promise if you go, I will make sure she's alright. So how do I say? Some time and start again. You'll always be my closest friend. And someday we're gonna make it out. Just hold the light. Just hold the light high, high. So how do I say? Moderní gymnastky Proaktiv Milevsko. Tak dámy a pánové, no a nyní už je ten správný čas přejít k vyhlášení první kategorie. Odtajíme tři nejlepší a vlastně i největší talenty za rok 2023 do 18 let. Loni se z vítězství radoval florbalista Daniel Dolejš. Tak
Zajímá nás všechny určitě, zdali pak obhájí loňské vítězství. To bude velká otázka. Tak, nominováni jsou Ondřej Černý, tenis TK Milevsko, Daniel Dolejš, florbal FBC Došvih Milevsko, Johana Fedáková, moderní gymnastika TJ Sokol Bernardice, Michaela Klasnová, moderní gymnastika TJ Sokol Bernardice, Karin Králová, moderní gymnastika pro aktiv Milevsko, Kateřina Millerová, sportovní všestranost TJ Sokol Milevsko, Marek Novák, fotbal FC ZVVZ Milevsko, Linda Šlixbírová, motocross Milevsko, Adam Suchan, hokej HC Tábor, fotbal TJ Sokol Bernardice, Nikola Šedivá, házená HC Milevsko, Prokop Šimánek, hokej HC Milevsko 1934. Ceny předá Barbara Herring, trenérka krasobruslařského klubu v Milevsku. Barbara sama aktivně krasobruslí 27 let, pětkrát se stala mistryní České republiky a dokonce náš stát reprezentovala na juniorském i seniorském mistrovství světa v synchronizovaném krasobruslení. V současné době sbírá úspěchy za příbramský klub The Crystals a loni získala titul vícemistryně na mistrovství České republiky. Barbaro, vy jste neskutečná. Talentem roku třetí místo obsadila s 28 body Michaela Klasnová, moderní gymnastika TJ Sokol Bernardice. 28 bodů pro Michaelu Klasnovou. Ročník 2013 byl uplynulý rok nejúspěšnější v její gymnastické kariéře. Zúčastnila se 14 závodů v Čechách i v zahraničí, ze kterých přivezla 23 medailí. Stala se celkovou vítězkou 31. ročníku Jihočeské ligy a přebornicí Jihočeské oblasti, odkud se kvalifikovala na mistrovství České republiky a právě tam dosáhla životního úspěchu. Stala se absolutní mistryní České republiky, což se žádné gymnastce v Milevském regionu ještě nikdy nepodařilo. Dále přidala titul mistryně republiky v sestavě se švihadlem, stříbro v sestavě s obručí a zlato v mezinárodním závodu při mistrovství republiky. Míša Klasnová. Talentem roku druhé místo se stává z 31 body Marek Novák, fotbal FC ZVVZ Milevsko. Marek Novák, ročník 2009, je brankářem starších žáků FC ZVVZ Milevsko. Marek začínal s fotbalem v družstvu Sokola Sepekov. Za Milevsko hraje 3 roky a už od začátku díky svým kvalitám hájil branku mužstva starších žáků, ačkoliv byl věkem ještě mladší žák. Marek se stále zlepšuje díky svojí pracovitosti při tréninku. Je velkou oporou pro svoje spoluhráče na hřišti a dobrým kamarádem mimo hřiště. V letošním roce zaujal i trenéry krajských výběrů, kam byl nominován. Druhé místo Marek Novák. Tak. Gratulujeme. Teď poprosíme o fanfáru. Talentem roku se 43 body se na prvním místě umístil Daniel Dolejš, florbal FBC Došvih Milevsko. Opravdu obhájil loňské vítězství Daniel Dolejš, velmi nadějný junior klubu FBC Došvih Milevsko. Získává velkého respektu v celém florbalovém světě. Milevský Daniel Dolejš letos nastupuje za juniory milevského týmu, se kterými hraje první ligu juniorů. Prioritou už jsou ale zápasy mužského Ačka, kde je jednoznačnou oporou celého týmu. Ve svých 17 letech vede kanadské bodování celého týmu a jako střelec dokonce dominuje celé národní lize. Jeho střelecká potence i přehled ve hře ho posunuli až do reprezentace České republiky juniorů do 19 let. I v tomto reprezentačním týmu si našel svoji pozici a na nedávném turnaji 4 nejlepších světových týmu rozhodl zápasy se Švédskem a Finskem. Svou další florbalovou kariéru začíná spojovat s klubem AC Sparta Praha, kde už pravidelně trénuje a po této sezóně se do Sparty přesune. O tomto mladíkovi, dámy a pánové, si myslím, že ještě hodně uslyšíme. Daniel Dolejš! Patříte taky do širšího kádru reprezentace juniorů. Jak velké šance si dáváte na start na mistrovství světa, ze kterého už má váš bratr Martin zlatou medaili? Tak ta konkurence je tam vysoká, nicméně si myslím, že
jsem takový jako specifický hráč, který se těžko hledá, takže si myslím, když ještě zapracuju na pár slabých stránkách, tak si myslím, že šanci určitě mám a udělám všechno pro to, abych sám dostal. Budeme držet pěsti. Budeme? Budeme. A poslední sezóny už kolem vás krouží pražská Sparta, tak prozraďte, kde vás uvidíme v jejím dresu? Tak od příští sezóny už bych měl nejspíš nastoupit ve Spartě s tím, že budu bojovat o Superligu, dostat se do, přímo do Ačka mužského Sparty, takže to je můj cíl pro příští sezónu. Moc děkuju. Tak ještě jednou Daniel Dolejš. Tak no a nyní společně se pojďme podívat na nejlepší družstvo roku v kategorii dospělých. Koho máme mezi nominovanými? Jsou tam florbalisté FBC Došvih Milevsko, muži A, hokejisté HC Milevsko 1934, muži A a motokrosaři Kamikaze Racing Team, družstvo. A poprosím na pódiu sem za mnou Jana Vejmělka, předsedu výkonného výboru tenisového klubu Milevsko a nadšeného rekreačního tenistu. No a teď už tedy přejdeme na samotné vyhlášení. Takže dámy a pánové, družstvo roku, kategorie dospělých, první místo, celkem 21 hlasů, získávají hokejisté HC Milevsko 1934. Františka Ševčíka udělali od jeho nástupu do funkce před minulou sezonou velký výkonnostní skok. Už na jaře 2023 v play-off trápili všechny celky krajské ligy, vyřadili jak ve čtvrtfinále Strakonice, tak v semifinále Soběslav a dostali se po sedmileté odmlce do finále krajské ligy. Tam ještě nestačili na Samson České Budějovice, ale letos už jsou po dalším posílení nejváženějším a nejvážnějším aspirantem na titul. Milevsko krajské soutěži v základní části jasně dominovalo a bavilo diváky, nyní bojuje v play-off. Realizační tým nominovaného družstva tvoří hlavní trenér František Ševčík, jeho asistent Tomáš Prštický a vedoucí mužstva Jaroslav Kolář. Pánové, gratulujeme ještě jednou. Tak a mluvit necháme kapitána, nebo máte mezi sebou nějakého tiskového mluvčího? Kdo koho necháme mluvit? Dobře. Tak nyní jste v klíčové a nejnáročnější fázi sezony. Tak jak pracujete s únavou? Popište nám to. Dobrý večer. No tak únava, ono spíš je to o nějakých zraněních. Ona ta únava, když se vyhrává, tak není vždycky tak těžká, jako spíš to, že nás teď celou sezónu trápí zranění. Máme strašně zraněných hráčů během té sezóny a teď bohužel před tím finále se nám zase zranili 4 obránci, což je taková jako pro nás jako těžká fáze. Ty věci jsou poměrně klíčové do té finálové série, ale ten kádr máme poměrně široký, takže se snažíme s tím nějak pracovat a doufám, že si s tím poradíme a bude to těžký. Hluboká je velmi dobrý tým a řekl bych tak nějak na úrovni s námi výkonnostně. Budeme bojovat, ale to máme daleko větší šance, než jsme měli minulý rok, takže věřím, že to zvládneme. Úspěchy a pevné zdraví vám přejeme, dámy a pánové, družstvo roku dospělých, hokejisté HC Milevsko 1934, muži A. A já ještě opět doplním, že na druhém místě skončili florbalisté FBC Došvih Milevsko muži a třetí místo obsadili motokrosaři Kamikaze Racing Team, družstvo. No a teď si dáme takovou krátkou přestávku od vyhlašování. Čeká nás totiž takový pohled do minulosti, a to konkrétně do roku 1960, kdy si troufám říct, že mnozí z nás ještě ani nebyli na světě. A pan Jiří Máchal připravil takovou videospomínku na fotbalové utkání mezi dvěma týmy. Spartak Milevsko a Spartak Písek. Myslím, že se máme na co těšit. Pojďme se na to společně podívat.
Kádr T je Spartak Milevsko sezóna 1960-61. Bohuslav Havlík, Kašpar, Zdenek Havlík, Znamenáček, Skalický, Soukup, Voleník, Bojanovský, Hůla, Rejda, Štefánek, Ondráček, Princ, Jan Kozák, Jindřich Kozák, Pikous, Kofroň, Radoš, Paleček, na záběrech z publika členové výboru, Straka, Břicháček, Vodňanský, Procházka, Panec, Smrčina, Beránek, Kučera, Princ, Kašpar, Košvanec, Karban, Marvan, Břežábek a další. Krátký pohled do minulosti a my děkujeme panu Jiřímu Máchalovi. No a pokračujeme ve vyhlašování dál, dámy a pánové. Máme za sebou kategorii Talent roku a Družstvo roku dospělí. Bez pravidel a správného vedení, jinými slovy bez dobrého trenéra, by ti talenti a družstva nebyli tam, kde právě teď jsou. Tak pojďme si tedy společně posvítit na ty nejlepší trenéry za uplynulý rok. Nominováni byli Lukáš Dolejš, florbal FBC Došvih Milevsko. Monika Hantáková, sportovní všestranost, TJ Sokol Milevsko. Tomáš Kainrát, tenis TK Milevsko. Jana Mošanská, moderní gymnastika, TJ Sokol Milevsko.
Tereza Němcová, házená HC Milevsko. Stanislav Polodna, hokej HC Milevsko 1934. Pavel Schorník, fotbal TJ Sokol Bernardice. Tomáš Smrčina, fotbal FC ZVVZ Milevsko. Lucie Tolingerová, moderní gymnastika TJ Sokol Bernardice. A Hana Vošahlíková, hasiči SDH Dobrošov. Cenu bude předávat Pavel Fleischmann, který je vrcholový sportovec, velmi úspěšný veterán atletických podniků a dále je jednatelem a vedoucí sportu TJ Sokol Milevsko. A v neposlední řadě zároveň skvělým trenérem milevské atletiky. Loni totiž získal ocenění šampion Milevska a vstoupil tak do milevské sportovní síně slavy. Pane Pavle Fleischmane, dobrý večer, se omlouvám. Trenérem roku se ziskem 39 bodů se stává Lucie Tolingerová. Lucie Tolingerová, gymnastika TJ Sokol Bernardice, 39 bodů. Je to bývalá reprezentantka České republiky v moderní gymnastice, která v roce 2015 založila oddíl moderní gymnastiky při tělovýchovné jednotě Sokol Bernardice. Od samého začátku dosahují její svěřenkyně medailových umístění jak v České republice, tak i v zahraničí a účastní se vrcholných závodů mistrovství republiky. Uplynulý rok byl pro její svěřenkyně zatím historicky nejúspěšnější, když získali celkem 74 medailí, 3 celková vítězství v jihočeské lize a 2 tituly přebornické oblasti. Největších úspěchů však dosáhly na mistrovství republiky Johana Fedáková a Michaela Klasnová, které dohromady získaly 6 mistrovských medailí. Toho 2 tituly mistryně republiky, včetně absolutní mistryně České republiky. 2 stříbra, 1 bronz a zlato v mezinárodním závodu při republikovém šampionátu. Lucie Tolingerová. Neuvěřitelný výkon, moc gratulujeme. Trenérka roku, gymnastika TJ Sokol Bernardice. Gratulujeme. No a já jenom dodám, že na druhém místě skončil Tomáš Smrčina, fotbal FC ZVVZ Milevsko a třetí místo obsadil Lukáš Dolejš, florbal FBC Došvih Milevsko. No a my pozvolna přecházíme k mladší kategorii, a to k vyhlášení družstva roku do 18 let. Pojďme si představit všechna nominovaná družstva. Mezi nimi jsou atleti TJ Sokol Milevsko, přípravka, florbalisté FBC Došvih Milevsko, mladší žáci. Fotbalisté FC ZVVZ Milevsko, mladší přípravka. Hasiči SDH Dobrošov, mladí hasiči. Házenkářky HC Milevsko, starší žákyně. Hokejisté HC Milevsko 1934, mladší žáci, ročník 2012-2013. A moderní gymnastky pro Aktiv Milevsko, duo Andrea Pintová a Eliška Filipová. Cenu letos bude předávat pan Jiří Jordán. Já vás poprosím na pódium za mnou. Předseda Milevského fotbalového klubu FC ZVVZ Milevsko. Takže družstvem roku do 18 let, první místo, s celkovým počtem 10 hlasů, získali házenkářky HC Milevsko, starší žákyně. Milevsko starší žákyně, je to tak, družstvo starších žaček se potýká s nízkým počtem hráček, ale o to lepší výkony podává. Největším úspěchem je účast celostátní soutěži žákovské lize, kde také patří k nejlepším družstvům republiky. Základem takových úspěchů jsou výkony brankářek Adély Dostálové a Emy Forstové. Na křídlech září mladší žačky Šárka Hlavínová a Jana Hanusová a doplňuje je Klaudie Kalejová. Post pivota jednoznačně ovládá Nikola Šedivá. Na spojkách odvádí bezchybnou práci Simona Němečková, Stella Koňáková, Kristýna Peterková a další mladší žákyně Štěpánka Janouchová. Tento tým podává při každém zápase zodpovědné výkony a největší devízou je střelecká potence všech hráček. Holky, gratulujeme. Které slečně předám slovo, nikam mi neodcházejte. No to nejde. A která se jmenuje stejně jako já, ta Sýma? Simi. Simi, tak schválně si to spolu dáme, jo?
letošní sezóně váš tým, jo, hraje i celostátní žákovskou ligu. Jo. Jak výrazný je to rozdíl oproti krajskému přeboru? No jako, je to celostátní samozřejmě a je tam víc týmů. A když se to vyhraje, tak je to jako hodně dobrý. A ono to bude dobrý! Simi. A holky, jaký si dáváte cíle do tohoto roku? Tak jako my bychom se chtěli umístit v té žákovské lize do první desítky. A to je asi všechno, no. A ještě bychom, no to je to. A nevím, fakt, to je všechno. Já vám moc děkuju. Družstvo roku do 18 let. Házenkářky HC Milevsko. Tak a já ještě prozradím, kdo zůstal na dalších místech. Tak druhé místo obsadili fotbalisté FCZ VVZ Milevsko, mladší přípravka. A třetí místo atleti TJ Sokol Milevsko, přípravka. Dámy a pánové, ještě předtím, než budeme vyhlašovat další kategorii, tak mi dovolte ještě přivítat mezi námi překvapení dnešního večera. A to hejtmana Jihočeského kraje, pana doktora Martina Kubu. No a nyní přichází tedy na řadu anketa, která je sledovaná a o jejímž pořadí rozhodujete právě vy, čtenáři Milevských novin. Tato zvláštní kategorie bez nominací si získala velkou přízeň. Jsme velmi rádi, že si mezi sebou volíte i sympatiáky, kteří třeba ani nebyli nominovaní svými kluby. Takže děkujeme vám za všechny hlasy. Tak a já poprosím sem ke mně na pódiu Davida Honzíka. Třetí místo, sympatiák roku, 39 hlasů, Adam Suchan, hokej, HC Tábor a fotbal. Je to tak, Adam Suchan, hokejista, HC Tábor, fotbalista, TJ Sokol Bernardice, 39 hlasů a cenu pro dnešní večer bude přebírat starší bratr Jaroslav, protože Adam má právě v tuhle chvíli zápas. Takže moc gratulujeme. Takže druhé místo, 111 hlasů, Nikola Šedivá, HC na HC Milevsko. 111 neuvěřitelných hlasů, Nikola Šedivá, házenkářka HC Milevsko, je to tak. Moc gratulujeme za druhé místo. A kdo nám vyhrál to první místo? Takže první místo, sympatiák roku, 155 hlasů, Jana Mošanská, moderní gymnastika. První místo, Jana Mošanská, trenérka moderní gymnastiky, to je Sokol Milevsko, neuvěřitelných 155 hlasů. Pojďte sem k nám na pódium, moc gratulujeme. Pojďte si předat cenu. Paní Mošanská právě přebírá ceny. Krásný dobrý večer, paní Mošanská. Dobrý večer všem, děkuju. Co říkáte na to, že jste se stala nejsympatičtějším sportovcem v regionu? Já bych neřekla, že je to sportovec, ale je to asi sympatiák jakoby čtenářů Milevských novin. Sportovců mnohem sympatičtějších je tady určitě ve sále víc. A co na to říká? No,
Říká se vždycky, ten, kdo získá tuhle cenu, že to nečekal. A já už tomu rozumím. Taky jsem to nečekala, děkuju moc. No a my máme před sebou další kategorii, která je bez nominací, a to 11. ročník kategorie Šampion Milevska. V této kategorii se myslí pouze a jen na bývalé nebo současné hvězdy milevského sportu, které pro tento region něco udělali. Šampion Milevska vstoupí do pomyslné síně slávy, kde jsou už v tuhle chvíli. Josef Fuka, Martin Komárek, Antonín Klatovský mladší, Antonín Klatovský starší, Ondřej Polanecký, Josef Hrych, Stanislav Mužík, Karel Rajniš, zatím jediná šampionka Zuzana Sekalová a Pavel Fleischmann. Cenu předají senátor parlamentu České republiky, pan doktor Marek Slabý, a předseda florbalového klubu Došvih Milevsko.